Já jsem Devin a vítám vás u takovéto krátké informačky a chtěl bych mluvit o tom, že spousta, ale spousta lidí spamuje, ať se mnou nějaký let's player prostě natáčí, ať už je to prostě let's player, který má, já nevím, 10x víc odběratelů, tak prostě furt mu píšete, ať se mnou natáčí a píšete to už všude a už je to prostě zdá být nesnesitelný, takže bych byl rád, abyste takhle nespamovali. Já když si budu chtít s někým zahrát, že jo, tak ho kontaktuju sám a prostě už se vyskytly takové komplikace, že už tady, já nevím, píšete ve Dreamu kolem 40 zpráv denně, ať prej se mnou natáčí a takovýhle. Prostě já, když bude ve Dream chtít, tak když budu chtít já, tak si spolu zahrajeme a natočíme něco, ale tím, že budete spamovat a budete dávat ještě k tomu dislikey za to, že se mnou nenatáčí, no tak to prostě je jedna velká ubohost, takže já bych byl rád, abyste už tohle dál nedělali. Samozřejmě mluvím k těm, co to dělají, nemluvím k těm, co to samozřejmě nedělají, že jo. Takže já vás tímhle vyzývám, abyste to prostě nedělali. Když prostě tam v tom videu nebudu, tak prostě to není důvod, abyste dali dislike, že jo. Já nemůžu být ve všech videích a prostě já už nevím, co na to mám dál říct. Každopádně už dál nespamujte. Doufám, že už to pochopíte a doufám, že už dál se nebudou vyskytovat takové komplikace s tím, že prostě mi napíše Vedry, že mu prostě přijde 40 zpráv denně, že jo, to už prostě není normální. Ale nevím, co si o to mám myslet, jo, jako chápu, že prostě chcete, abych, já nevím, natáčel s někým třeba, já nevím, prostě s někým jiným než s těma, co teď natáčím, jako to chápu, jo, ale tím, že budete dávat dislikey a že budete ke každému videu spamovat, natoč nějaký video s Devinem, toč s Devinem, tak tím prostě nedocílíte to, že já s tím let's playerem prostě něco natočím. Já si myslím, že jsem řekl už toho dost a pro dnešek se s váma teda rozloučím. Já doufám, že to pochopíte a že už fakt nebudete spamovat. Takže díky za pochopení a uvidíme se třeba u dalších videí, takže čau, čau.